Skutečné množství jediný tu situaci tady známe a tolik, když jsme tady ještě opravdu neviděli. Jak jste byl s tím prvním koncertem spokojený? Já jsem byl spokojený nadmíru, páč tenhle ten program je takový hodně, dalo by se říct, kontaktní. A to znamená, že když i publikum je kontaktní, tak potom ten koncert, jaký si to udělají, takový to mají. Takže já tam figuruji jenom taková, jako takový mediátor. Vždy je spokojený. A co dneska budete zpívat, co uslyšíme? No, jsou to takové, jsou to písně za prvé moje autorský, za druhý moje neautorský, převzatý, ale písně, které jsem třeba někdy v životě naspíval, anebo někdy je zpíval u nějaký příležitosti, ale třeba jenom jednou a nemám šanci je moc zpívat dál s mýma projektama DYK, nebo Trost Diskotékos, tak jsem si vlastně vytvořil takovýhle intimní program pouze s klavírem, kde je právě zpívat můžu, takže je to taková všeho chuť. Jak jste se k hudbě dostal? Vy jste začínal velice brzy, ještě asi před 7. rokem svého věku, a dokonce jste zpíval jako děvče. Dokonce jsem zpíval jako děvče, to byla moje první role, Svatá Dorota, i když jsem byl chlapec. Dostal jsem se díky pěveckému sboru Pueri Gaudentes, kde jsem od 5 let začal zpívat a nedám na to dopustit, protože to je podle mě pro zpěváka soulovýho nejlepší průprava. Že jste skvělý herec, zpěvák, to víme, ale vy jste byl taky skvělý fotbalista a fotbalista. Je to tak? Vy nedáte dopustit na Letnou, bydlíte na Spartu, chodíte pravidelně. Už nebydlím na Letný, už bydlel jsem tam 24 let, vyrůstal jsem tam a proto jsem byl odsouzen fandit tomu nejlepšímu týmu, a to je AC Sparta Praha. A zároveň jsem hrál i florbal, myslím celkem i důstojně, že jsem byl i v nějakých mládežnických reprezentacích, ale potom jsem se začal zpívat v šatně, tak se mi všichni začali smát, tak jsem toho nechal. Vy jste dneska pravděpodobně sám neprovázíte na piano, ale vy byste byl schopen se doprovodit na piano pravděpodobně i na housle. Ne, nebyl. Nebyl. Nebyl bych schopen. Piano v housle jsem dělal, v obojí jsem dělal 5 let, ale už jsem všechno zapomněl. Piano už je o trochu lepším stavu v mým provedení než housle, na ty už nezahraju nic. V Chrudimi byste už byl? V Chrudimi? Jenom tak projížděl, ale několikrát. Daleko jsou přípravy a co tam tedy návštěvníci uvidí a kde mohou koupit stupenky? Stupenky podle mě můžete koupit na Ticket Portálu nebo Ticket Streamu, Ticket Masteru, je to tak, Ticket Portál, Ticket Master, tak tam můžete koupit stupenky a já zatím ještě jsem žádný nekoupil, ale koupil. A můžu tam vidět dosavadní tvorbu kapely DYK, kde jsou jak anglický, tak český skladby. A je to vlastně můj hlavní projekt, momentálně moje hlavní kapela, poskládaná z geniálních muzikantů a myslím si, že když lístky zakoupí, tak zažijou něco, co v České republice jen tak nezažijou. Ještě na poslední otázku, jak dopad Nightwork, tedy noční svět, noční život, to už asi funkční není. To už Nightwork funkční není a předpokládám, že ve složení, v jakém jsme byli, asi funkční už nebude.
zasadíme strom. Zasadíme stromek radosti.